Yeah. Jo, je 2.2. a.k.a. 2. února 2012. Jsou 3 hodiny ráno a my vám přinášíme speciální věc z Rooftop studia. Je to tam, kde se točily pelíšky. Sleduj to! Špinavá mikina a prošláplý Nike. Zamykám byt, vyrážím na vlny jako kapitán. Moje flotila je tma, na ní unikám. Světlu, město, sleduju v pohybu za letu. Zima je můj bodyguard, každý se klepe jak nedlik poliká. Kdybych šel po svých, kroky počítám, ale takhle letím jako džin ven z láhve do ticha. Kolikrát poslechneš srdce a kolikrát blbce, trpce a sladce. Životy ve flašce, v náprsní kapse, mám léky na stesk. Stav se, teda jestli nemáš naspěch, vyletíme nad mrak a mrknem na svět. A budem tam, kde hvězdnej prach je na dosah. Stačí, když se natáhne, i když lítám se nohama na zemi. A v životě vítám světlo a změny. Nedrží mě stěny, sítě ani směry, kterýma bych se měl ubírat, abych to přežil. Jsem ready na interní bitvu, zlo proti dobru, střet kvůli hovnu, plnou parou do dnu, kde nepadaj kapky, kde se lidi nehádaj a neřešej sračky. Tak už ten pozitivní režim zapni a začni den trochu jinak než hozením si mašle. Doufám, že se máš líp než včera. Doufám, že už nejsi bílej jak stěna. Život je změna, nálada se mění počasím, ale vím, že chcanec to nepokazí. Nepokaždý se podaří a všechno vyjde. Když ti to dech vyrazí, chce to nádech a výdech. Dívej se na to z lepší stránky, bez pocitů jsme jen prázdný schránky. Hvězdný války, síla je se mnou, vzduch není vidět, no můžu si do něj lehnout. Plout bez bod, bez tíže, studio, rooftop, resto píše. Ondra to točí, hraje a pije, všechno nám hraje do karet. Ty vole, 50 barů, jsem v jednom kole, jiskra a oheň, kontakt jsme doma. Adam a Ondra, flaška je do dna, repovat nejde non-stop, to je dogma. Je to jak malovat slovama obraz, schovávám poklad, flow jde na podklad. Mohl si mě potkat, jsem člověk, ne soška, Rooftop je top studio a ne močka.